Takže já bla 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 bla. Bla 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 bla. Ježišmarie. Psycho. Tak, teď ty, to samý. Psycho. Mluv normálně, mluv potichu a mluv nahlas. Bla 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 bla. Potichu, ještě zkus mluvit co nejpotišej. Ne. Tak, ne. Další, mám mluv to samý. Tra la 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 la. Vá! Já myslím, že tam tu nahrávku taky přidám jako pultové epizodu. Občas to ze srandy dělávám.